Ahoj. Já jsem se chtěla jenom zeptat, jestli to taky cítíte, jak se po těch volbách už pomalu a jistě posouváme na ten východ. Já nevím, jak u vás, ale tady u nás na vesnici za Prahou je to jako hrozně cítit, jak se jako posouváme k tomu východu. Jo. Mně se to nelíbí. Mně se tohle fakt nelíbí a já tady v tom žít nebudu. Mně se třeba strašně líbily ty skupiny na Facebooku, jak vznikaly před volbama. Jak tam lidi psali, že pokud zvolí Zemana, tak emigrujou, jo. To se mi hrozně líbilo, ale já mám pocit, že to nikdo z těch lidí nedodržel, jo. A to je špatně. To je špatně. Já si myslím, že by bylo dobré jako opravdu emigrovat hromadně, jo. A opravdu všichni, kdo to slíbili, tak by měli ten slib dodržet. Tak já vím, že jako lidi nemají čas, že jo, chodí do práce a tak já jsem tady ve volných chvilce našla nějaký lety právě do bezpečnějších destinací, kde ten život jako je mnohem lepší a kde opravdu jako je bezpečno a není tam vliv jako toho východu vůbec cítit, jo. Tak našla jsem třeba tady Brusel, tak tam to letí v pátek 2. února v 8:40 a potom ještě v 18 hodin. A potom ve čtvrtek v 19:25 a ve 21:20 do toho Bruselu, jo. A ceny jsou tam teda si myslím docela dobrý, jako kolem 2000, což si myslím, že jako na 2000 za lepší, bezpečnější život je jako docela dobrá cena. No a potom teda Kolín nad Rýnem tady ještě. A tam to letí v pátek ve 12:30 a potom ještě ve 14:40. No a pak teda a to jako, tam je to asi úplně bych řekla, jako fakt úplně nejlepší, jo. Prostě tam jako Paříž, že? Paříž, prostě krásná Paříž. Tak tam to letí hned zítra ve 20:20. A potom ještě ve čtvrtek v 15:10, tak to byste i mohli stihnout si ještě zbalit, že jo? Tak ahoj.